Můžeme ještě 2500, cože? 2500 za myčku, tak to ne teda, to ne. Čus, já zítra u toho videa, dneska budu další video a dneska to bude video z Gas Station Simulator. Dneska, ještě jak můžete vidět, výzvy nemám splněné, ale když se kouknete na můj účet bankovní, kolik mám peněz, tak už o tom něco vypovídá. Takže my si dneska, jestli splníme ty výzvy, tak splníme výzvy, jestli ne, tak budu chtít udělat jiné věci, což znamená, že můžeme rovnou začít. A to, že tady chci nářadí asi, tohle nevím co je, když se nám to bude mít, taky nevím. Chci police a chci, ne, nejdřív chci, kde to je, domov, čerpací stanice. Nemůžu vylepšit, takže dílna, vylepšíme dílnu na úroveň 2, jo počkej dílna, jo to je to, já jsem se, že to je sklad, aha, tak vylepšíme sklad, tak, už máme to větší asi, nebo nevím, jestli tady byl ten balkón. Tak, a vylepšeme dál, dámy a pánové. Skladiště už nemůžeme vylepšit a dílnu vylepšíme ještě, samozřejmě. Co půjde, tak vylepšíme. Tu máme zrovna auto. Myčka aut taky vylepšíme, protože to je prostě žumpa. No, teď už je to krásný, dostali jsme i achievement za to. Můžeme ještě vylepšit. 2500, cože? 2500 za myčku, tak to ne teda, to ne. To je moc za mě, jakoby. No nic, nevím, jestli se rozšířila. Vlastně tady potom to bude automatický, myslím, takže si budeme muset ještě užít tady toho samotný očištěný. A potom to bude automatický, no, jako je to v normálních myčkách. Takže, tady ještě uklidím odpadky a půjdeme dál nakupovat, protože máme ještě docela dost peněz a chtěl bych rozšířit i čerpací stanici, aby jsme tu měli víc zboží, nejenom tohleto. Takže dáme si tu prvky, police, nebo počkat, prvky další, co můžeme tady vylepšit? Parkoviště nemůžeme vylepšit. To podle mě musíme dát úroveň 6, aby jsme to mohli vylepšit. Toalety ještě taky nemůžeme. Takže a tohle můžeme, takže koupíme další a tím pádem poslední. A tady to je tohleto, no tak tohle už nepotřebujeme. Takže si tu dáme prvky, police. Máme alkohol, cigarety, zmrzlina, tady to a čepice. Takže bychom mohli koupit regál na autokosmetiku, nebo na noviny. Na noviny stačí na malej. Na autokosmetiku, no. Na brýle, tady máme jenom tady ten. Na noviny máme a na tu autokosmetiku, no já nevím, tyjo. Jaký budeme potřebovat. No zatím to necháme, protože peníze se nám rychle krátí. Takže si tu dáme police. Jo, my tu máme na auto to, tady ty. Aha, tak to jsem nevěděl. Takže si to tady taky někam dáme, ale upřímně nevím kam. Máme tu místa sice dost, ale dáme to třeba sem. A vedle toho dáme tady newspaper. Takhle srovnáme. Tak a poslední máme stojan na braille. Ten bychom mohli dát vlastně tady taky do rohu, že jo. Proč by ne? Tak. Teď konc budeme potřebovat nejdřív obsloužit tady to palivo. Tak. A teď budeme, myčku aut to ještě vydrží, takže to nemusíme. Dodávka, díly. Tyjo, my máme vlastně vylepšený tady to. Jež tady se válí bordel. Kola už nemáme, zrcátka už tam dochází a tohle to už tam taky dochází.
A my tu máme... Co to je? Engine oil. OK. Nějaký olej do motoru. Tady máme baterku do auta. Jo, takže zase nám to takhle vylepšilo. Takže můžeme rovnou objednat tady díly. Takže objednáme pneumatiky, škrábance, V4 třeba, zrcátka jenom 3. Motorový olej dáme 4x a baterku, ty to stojí raketu, dáme 5x třeba. Objednáme. Tak, mám už 1929 peněz, což je málo, jo. Minule jsme, nebo na začátku jsme měli okolo 6000, ty vole, kam odešla, já potřebuju zaměstnance. Já tady to nestíhám sám, ty jo. Asi by to chtělo vylepšit i přijat nový karavan, nový zaměstnance. Ježíš, já jsem tohle nechtěl, jsem se chtěl podívat do počítače na ty zaměstnance. Takže podíváme se zaměstnanec a přívěsy. Můžeme koupit za 349 další přívěs, tak ho koupíme. Už tam jsou tři, jak si tam pohulujou, ty jo. Ne, já nechci koupit další, nechci koupit další. Nebo můžu koupit další? Nemůžu, mám to zamčený. Takže zaměstnanec. Potřebuju tady najmout. A máme tu dvě holky. Tankování 3, tankování 2, co na to budu potřebovat? Pokladnu nechci, to už mám. Proč tu je zmrzlinářský vůz furt? Tady nic není takovýho. Tak dáme asi to tankování, aby dělala. Najmout zaměstnanec. A pojď natankovat auta. Tak. Máme tu zatím kasu, což se jednoduše vyřeší. Teď chtějí málo. To potřebujeme i uklidit. Ty, máme tu pěkný bordel. A máme tam ty vole, já nestíhám, vůbec nestíhám. Nevím, co mám dělat dřív. Potřebuju zaměstnance a to rychle. Tak, tohle byl poslední, takže musíme ještě tady rychle uklidit. Máme tu neskutečný bordel. Takže uklidíme ty, tady uděláme tady to, odstraníme. Tak. Tankování máme postaráno. Teď je rychle otevřít tady tomu, už tady čeká pěkně dlouho. Otevřeme mu. Pojeď, pojeď. Musím rychle, nemám vůbec čas. To se nám krásně rozšířilo. Objednáme i další produkty, aby jsme měli víc peněz z toho. Kde se to je tady? Teď konc půjdeme do garáže a vyzkoušíme si ty nové věci, co tady jsou. Takže ukáž. Boom. Dáme sem kola, dáme sem i zrcátka, dáme sem i tohleto, potom tady to, 4 a 5 baterek. Takže, co potřebuješ? Potřebuješ, koukám, dvě zrcátka, dvě kola a olej, myslím. Takže, kolik kol? Dvě, jo. Ne, to jsem nechtěl. Takže dvě kola, to by neměl být problém. Tak, dvě kola a dvě zrcátka. Paráda. A teď konc si tu vezmeme tohleto a vyzkoušíme, jak to funguje. Nalejem to tam. Co mám dělat? Hotovo? Ne, to podle... To je moc podle mě už. Jo, takhle. Dobrý, já jsem trošku to přestřelil, ale nevadí. Máme tu někde bordel o to, jo, máme. Tak jo, rovnou tady můžeme dát tohleto, rychle zaměstnance. Juana, platba, zaplatíme mu. A dáme, zatím mu nedáme nic. Zajít konverzaci, platba, taky zaplatíme a postarej se o kasu. Tak, myčka aut máme, o to se rychle postaráme. Tak, to by měla být rychlovka. Tak, teď ty vole, tady je fronta.
Takže tu rychle. Není palivo, jo, aha. Aha, tak tu dáme tohle a rychle objednáme, ty vole, nemáme palivo, to není dobrý. Musím tady rychle uklidit. Tady se všude válí flašky nějaký. Ale no tak, vem to. Máme 1375 peněz. Což by nám asi na velký nákup produktu nevystačilo, protože že jo, tu máme další věci, další police. O, takže by to stalo tak 2 litry, což jo, úplně nemáme. Tak, máme tu palivo. Takže to rychle natankujeme. Dělej, dělej, peníze mi utíkají, honem, honem, honem. Hejbej sebou. Tak. Ukaž, palivo dobrý. Kde je zaměstnanec? On odpočívá, aha, on to nebylo palivo, tak odpočívá. Tak já to musím dodat sám, no. Tohle je asi nejjednodušší práce ze všech. Ještě umyjeme auto. Já už chci tu automatickou, protože to mě fakt nebaví, jo. Nevím, jak to teda bude fungovat automatická, jestli tam přijde on normálně to jakoby vomejou, nebo u toho musím být zase já. Fakt to jako netuším. Tak jo, zkusíme to udělat, takže nápoje dáme fakt jenom trošku, nepotřebujeme zase tak tolik. Tady ty snacky taky jenom trošku. Alkohol už to chce, ty vole, alkohol je strašně drahý, ale strašně. Cigár, ty vazy jsou taky strašně drahý, nějaký levný musíme dát, ty jsou strašně drahý. Zmrzliny, nějaký úplně jen levný stačí. Tady ty třeba. Tady to, ty vole, to je taky ty. Tady to, noviny. Jsou taky pekelně drahý, ty jo. Čepice máme. A brejlos, tak ty vole. Vidíte, kolik stojí ty brýle, ty vole, tak tohle, jestli se mi nevyplatí, no tak já už nevím. 13.25, objednáváme. Máme už jenom tisícovku na účtě. Pokud se nám to nevyplatí, tak je to docela špatný, protože... tohle stálo jako ranec, no. A to jsem ještě... dával míň těch základních... potravin, což jsou jídla a pití. Ještě chvilinka. Máme 90% a ještě chvilka a budeme mít 100% a úroveň 6, takže budou zase nový upgradey, což na to se těším i netěším, protože na to nemám peníze. Každopádně už nám tady přijíždí sklad, ne sklad, auto s věcma, takže mu otevřeme. Tak, vybalíme to všechno, tohle bude docela trvat, protože... to máme docela dost, takže to půjdu na několikrát, tohle je třetí, takže teď poslední, ne, tak tohle je čtvrtý, tak teď poslední, taky ne, tak tohle je pátý, tak teď poslední, no, teď poslední, jo. Máme to úplně zaplněný, což se nedivím, rychle jeď, já to potřebuji rychle doplnit, ať si to lidi objednávají a... ať dostávám penízky nějaký. A jestli se mi to nevyplatí, tak na to fakt nemám. Dáme sem klobouky. Tohle doplníme. Tak, co můžeme. Alkohol, to je jasná věc. Tak. Že sem se vejdete, jo. Cigarety. Doplníme. Nanuky. Můžeme ještě doplnit. Jo. Je to tam? Úspěch odemčen. Tak jo. Už je krásný tohleto, když jste to měli na začátku a teď, tak to je to velký rozdíl. Každopádně my ještě doplňujeme, tady máme brejle. To jo. 10, 10, 10 a tak už se tam nic nevejde. Noviny, tyjo, těch máme docela dost. Aha. Tak jenom takhle málo, jo. Aha. Tak to jsem nevěděl, tak dáme pro jistotu 5 od každýho. Tady se toho vejde docela dost. Aha, tak tady se to vešlo všechno. A ještě by se tam asi něco vešlo. No nic.
Tady teda taky doplníme. Tak. No a máme všechno kompletně doplněný. Což je dobrý. Ale když uděláme palivo, to je nejjednodušší. Ale ne, písečná bouře, to ne. Ne, tady zase budou všude písky, tyjo, a to bude pak špatný, tyjo. No, musím říct, že písečná bouře jakoby velká, co si budem. A nějaký kopičky, kde by to blokovalo. No, provoz. Koukneme na ty upgradey ještě. Tady čerpací stanice nemůžeme vylepšit. Dílnu taky nemůžeme vylepšit, skladiště taky nemůžeme, a myčku můžeme. Ještě jsem se chtěl podívat, jestli nemůžeme... Nemůžeme ještě... Tak kdy budeme moc poslední parkovací místo? To by mě zajímalo, a tady to taky. No nic, no tak teď ještě... Teď ještě natankovat... auta. A to je konec pro dnešní video. V příštím videu teda uděláme ty výzvy a bude to všechno dobrý. Asi se mi to vyplatilo, protože během chvíle mám už 2 litry. Nebo objednali, teda koupil si tady něco, vypadá to, že ne, že tady nebyli. Takže, hele, tady týpek kde, co si koupí, co to? Ukáž. Nevím, co si koupil, ale asi si něco koupil. Tak jo, to bylo všechno pro tohle video, dejte like, odběr. Jinak děkuju za minulý video, docela vybouchlo z let z Hurghady do Prahy, má to už momentálně 1100 zhlédnutí a nějakých 33 lajků, takže to je neskutečný, je to moje nejúspěšnější video na kanále, takže je to super, děkuju vám. A jo, mějte se krásně a u dalšího videa, zatím čus.